Nadšenec, začiatočník či profesionál, na Smartware.sk nájdeš drony, akčné kamery a e-boardy. Tvoje dokonalé spojenie s technológiami. Smartware.sk. Tak, vítam vás u dnešního spojovacího testu R3S. K tomu využiju tady ovladač RC2. Kolega je z R3S na druhé straně, je od nás vzdálený zhruba 4,1 km vzdušnou čarou. Ano, máme tu obec Ostrovačice, samozřejmě zarušená oblast. Ale protože to mám v CE módu, ale protože návod píše, že tenhle dron by se měl v CEčku dostat až na 10 km vzdálenost, tak tady spojení na 4 km bude 100%. Ale nepředbíhejme, může se stát cokoliv. Já teď zapínám nejdřív ovladač, pak zapnu screen, aby jsme viděli, co se bude dít. A protože ta R3S-ko zase letí na okusinku, nebo komunikuje na okusinku 4.0, tak to kolega potom zase zkusí položit na zemi, jestli se třeba něco nevylepšilo na tom spojení, protože vždycky, když ho drží v úrovni hlavy, tak se vždycky spojíme, ale jakmile ho položí na zem a odstíní se tam tráva, tak je konečná. Tak uvidíme. No, dobrá. Zavoláme příteli na telefonu. Tak, doufám, že ho uslyšíme. A já ještě teďka radši zahájím nahrávání obrazovky, protože to je pro mě to stěžejní. A už mu voláme. Prosím tě, tak výborně, prosím tě. Já bych potřeboval, abys teďka zapnul dron. Já už jsem připravený tady se zapnutým vysílačem. Zkusíme si ho dát nahlasitý odposlech, ale asi nic neuslyšíme. Jo, už to jede. Takže. Jo, super. Tak uvidíme teďka, jestli to spojí, ale kdyby se to nespojilo, to by byla obrovská ostuda. Samozřejmě musím počkat, až si dron... Pozor, už jsem spojen, už jsem spojen. Zaznamenáme to na... Tak, právě jsem navázal obraz. Výborně. A máme... plný signál, takže teďka samozřejmě jsem nečekal nic jiného samozřejmě a teďka, kdybychom chtěli načíst HomePoint, musíme mít samozřejmě hotspot, ale to nepotřebujeme. A teď prosím tě, jenom to zase polož na zem, jestli se něco nevylepšilo generačně. Dobře, já půjdu pomaličku. Jo, super. Takže teďka máme plný signál, pořád plný signál. Výška pasu. Ano, pořád. Už nám to skleslo na tři čárky pouze. Ne. Metr nad zemí, dobře. Půl metr. Pořád obraz perfektní, sice na třech čárkách, ale žádný lak. 20 cm budu pokládat dolů. Ty kráso, tady se nějak zvýšil výkon. Tak, je na zemi. Jo, a konec. Aha. Je zvláštní, že u té země, pozor, počkej, trošku mám obraz. No, ale na té zemi ho vždycky dokonale odstíní ta tráva, co tady vidím v náhledu. Ne, tak bohužel... Tak já zkusím zase do půl metru, jestli se to chytne. OK. Do půl metru si myslím, že se to chytne. To nemám problém. Jo, už se to zaschytlo. Prostě půl metru nad zemí dobrý, ale jakmile to položíš na zem a odstíní to ta tráva a ty dráty, konec. Ale každopádně spojili jsme se prostě bez problémů. Takže nemusíte mít obavy, že byste s Airem 3 přes zarušenou oblast nedoletěli třeba 4-5 km daleko, ale jak se říká, podle předpisů lítáme na dohled 120 metrů výšky, to jenom pro ty, co to ještě neznají. Hele, tak děkuju moc, po spojení se podařilo, já vypínám screen a jedu pro tebe. Díky. Dobře, ahoj. Zatím čau. No, takže myslím, že test byl velice jasný a rychlý, spojilo se nám to, vypínáme tady ovladač a jedeme vyzvednout kolegu, aby nám tam náhodou nezmrz, protože dneska už je trošku podzimní chladno a je potřeba se pro kolegu vrátit. Nicméně dneska ještě nekončíme, protože se přesouváme na jinou lokaci, kde se vnoříme z R3S do lesa, kde proběhne Active Track. Mně. Ale k tomu ještě přibude DJI Neo, který bude mě sledovat, ale v takové vzdálenosti, aby tam byl vidět i ten Air. A z téhle pozice bude ještě tady kolegyňka moje, dceruška Nelinka, ne, už není Nela, bude všecko tohle natáčet, tak jak teďka tačila tento test, takže to bude hodně zajímavý. Ale my se teď musíme přesunout na další lokaci, takže děkujeme za pozornost, oba dva tady a jedem.